Ještě před videem chci upozornit, že vím, jo, jsme v kreativu, čtu si každý komentář, viděl jsem, že každý říká, že to je úplně na prd, prostě natáčet něco, s čem prostě děláš kreativ. A rozhodli jsme se, že v dalším díle bude Survival Serverem toto video je prostě přetočené a jo, těšte se na další díl. Nebudu více říkat, protože jo, uvidíte, co se na všechno změnilo, takže užijte si toto v Netherite, poslední video. Čau, moje mutra sami, dneska jdeme pro dárečky, protože, jak vidíte, jak někdo říká, víte, tak strašnému sdílu se nebrá žádné dárky, máme tady tyhle dárky, a potom tu máme tenhle dárek od Syra Karoly Hlavy, takže na ty se hodně těším, takže, jo, tohle bude asi naposledy, chci říct, že asi 2 týdny jsem nebral ani jeden dárek a potom jsem si zapl server a tady tenhle dárek, Jsem zvědavý, možná ho taky dáme nakonec. Jo, ještě před... Jo, chci udělat nějaký velký projekt, který jsme udělali, takže... jo, je to obří projekt, řeknu vám to hned ze začátku. Je to obchod, můj nový obchod, protože... se rozhodl nějaký, že ten předchozí byl tak strašný, mě se vůbec nelíbil, pozor. No prostě jsem chtěl udělat nějaký pořádný obchod, protože tam se mi nelíbil, protože nějaký náhodný bloky jsem si tam naházel, takže... Takže se rozhodl, že udělám nějaký nový obchod, jo, a takže... Předtím můžeš klidně dát like nebo odběr, prosím ten like, jo, měj, protože jako pomůže mě to a děkuji, jinak 100% odbratů jsme dali, takže díky za to, takže nebudu zdržovat, jen se konečně pustit do dnešního videa. Takže tohle je náš obchod, jak vidíme tady tohle tak šipka, taková speciální, zadáme se F1, ukážeme si jak vypadá, takže taková šipka, aby viděli, že tady tohle shop zatím je zavřený, protože já chci dělat jedno prostě video, že jsme ho otevřeli. Všude jsem tady dával značky, první tady bylo tady tohle a všichni tam kupovali, já jsem říkal, nekupujte si, prostě je to zavřený a prostě oni tady všichni kupovali, ale už konečně už vidí, že to je zavřený, takže mám, že tam nelzí. A máme tady víc částí shopů, to jsem si hodně představil, jsem si představil větší shop, teď je tady menší, jsem nechtěl tak malinký, ale okej, tak jsem to nějak takhle musel dát. Chtěl jsem si představit nějak obří, že tam tráva takhle, ale rozhodl jsem, že bude taková má chodba. Tady bude World Shop, tady bude všechno ze světa normálního. Tady bude podzemní shop, tady budeme mít všechny shopy, jo, promiňte, že tak rychle mluvím, protože tady toho ještě hodně, tady ještě druhé patro. Potom tady máme Nether Shop, který jsem si tady nějak pozdobil, protože takhle a tady si kupujeme, je to hodně narvaný, ale tak někdy klidně v budoucnosti bych to chtěl nějak zvětšit, ale okej, to ještě nebudu nějak hrotit. Jo, jinak se tady dělá nějaký nový shop. Což jsem zvědavý, o čem bude, když se podíváme. Takovýhle nějaký nový shop, zase jsem zvědavý, o čem bude. Já ti nevěděl, nebudu hořit, protože já si myslím, že to je od tady nového člena, který tady přišel. Jinak děkuji lidi, že jste přišli na tento server. Už nás tady asi tak 15 členů, nevím kolik, ale jo, je nás už tady hodně, takže díky moc. Jdeme pokročit do našeho shopu. Potom tady máme End Shop, máme tady takové svítilny, vždycky v každém shopu vždycky jsou takhle speciální shipy, tady jsou i Beacon, tady je fialová stack, prostě všechno takovéhle super, proč jsem to nedal na in the frame, protože vždycky se oddělávají, tak jsem to potom musel dát na značky. Potom tady máme ostatní shop a ostatní shop je i ten framey, takže všechno takhle ty ostatní prostě kupuje, ještě jsem tam celý nedoplnil. A potom tady máme VIP shop, jak vidíte, už jsem tady trošku vyzdobil. A VIP shop je velmi obří, tady máme i takové speciální květinky, hezké vlaječky. A máme tady víc toho, tady máme XP, jak se říká, XP sprchu, za začátku tady máme asi tohle, to asi tady vyznáme. A to znamená tak, že tady pro ně musí přečíst, ale to asi nebudeme teď číst. Takže prostě kliknete, zapnete, budete si tady prostě užívat XP, prostě easy, chillet jste tady, dobrý. Tak nám došli XP. Ok, tak prostě kdyby tady nedošli XP, tak prostě byl čelec. A vždycky se vám tady bylo doplňovat, teď se to ještě doplňuje z těch násypků. Zor, kde je násypka? 24 ještě tady máme. Se doplňuje tolik, kolik musíš zaplatit. Jeho hodně, jak vidíte, to, zatím je to hodně drahý, jo, již brzy bych to chtěl ještě znížit tu cenu, aby se to nějak zpomalilo. Ty diamanty zaplacený, takže ty bys měl zaplatit třeba 50 na diamantů za takovou blbost, takže nebojte se, až ho otevřu, tak dokud to otevřu, tak bude to ještě levnější, protože teď to nějak ještě v beta verze. Potom jste si říkali, to jsem dělal asi, jo, to jsem dělal včera, za kameru zase, jsem udělal nový shop, Enchant Shop. Enchant Shop je o tom, že, pozor, proč tady nehraje, proč nám to tady nehraje?
Jedničku. Máme tady novou hudbu ještě k tomu. Takovou novou, kterou jsem tady přidal, takže taková velká blbost. Takže takhle. Honí to řve, ale to nevá. Takže to je enchant shop, který prodává mending. Proč jsem tady vyhodil? Proč jsem to tady sami vyhodil? Jo. Takže takhle. Jo, takže prostě tady užijeme tady čilec, tady prostě kupuje se všechno, tady mám takové vlajíčky, takový výzdobný, tady jsem to trošku chtěl dělat tajemnější, to tady ještě bych trošku bych to tady dělal. A potom jsou dvě zdarma věci, anvilka, by se tady mohl spojit ty enchanty, a zdarma tady enchanter, takže to jsou hodně dobré věci, takže jde zatím z tohoto shopu, jo. Těšte se na něho, již brzy bych chtěl o tom video a možná příští díl bude o tomto otevírání tohoto shopu, protože už se za chvíli je. Ale okej, okay, to nebo už jsem tady z toho udělal třeba půl dílu o tom, že tady povídáme. Teď jdeme se konečně pustit do dnešních dárečků. Zdarma. Takže lidi, už jsme tady, jdeme se konečně pustit do prvního dárečku, který jsem, pár jsem z nich viděl, ale prostě u něj ty menší. Takže začátek je tady tenhle dáreček. What? Já si myslím, že to je něco malinkého, když tady nebyl žádný napisek. OK, tak začínáme nějakým obřím dárečkem. Wow, tak 300, tak teď jsme nejvíc bohatý lidi, co mohli být. Takže druhý je tady dáreček a takový usměvající věc. Takže co tady je? To ten nesmrtelnosti, to už tady jeden máme, takže to mě i předečku, protože za kamerou jsem na mě trefil jeden člověk, který se omylem dal enchanty asi power 1000 a teď mě zachránil to ten nesmrtelnosti, takže za to jsem rád, že tento ten nesmrtelnosti mám. Potom, tu máme další dárečky, což je to ty Sirakary Heady dáme teď, protože ono, si myslím, že můžu být teď lepší. Takže, máme tady Sirakary Head, jo, takže to si nevšimněte, že si teď na kličku nasadíme, pozor, jak se tam sazuje. Takhle, máme ho tady stack, takže máme ho, hodně nechám, proč nedal třeba do šálku, protože teď to nechci, musím to nějak brát. Takže, dobrý den, dámy a pánové, a dneska, jo, tak to se nevšimejte, prostě jsem si teď musel nějak pohrát, že jsem Sirakary. Takže, toto nesmrtelnosti, toho si vážně vážím, potom tady Amiol. Jo, takže máme tady takové, to je hodně použité, takže takový trošku jako, nevím, horší, to je od Matyáše, to mi potom říkala, že mi dá dárek. A teď na ten největší dárek tohoto videa, proč musí pořád pršet, a teď ty největší dárky tohoto videa. Lidi, teď to bude brutální, nejbrutálnější lidi, teď se těšte. Teď jdeme na to, takže první od Sparty. Co tady je? Totem nesmrtelnosti. Děkuji, to máme teď brutální moc. Dobrý, tolik mečů, k čemu mi teď budou? K ničemu, ale tak okej. Okay. Dobrý, tak tady asi bude celý armor, jsem si říkal, že něco obřího, ale okej. Okay. Shieldy, těch máme taky hodně. Ou, kolik máme tady? A jo, tam ani nenosíme, že? Potom máme Elytry, který máme teď taky brutálně, to si děláš legraci. Thorns, Mending. Thorns, Mending! A diamanty nakonec, wow! Mém shopu, okej, to je hustý, to, za to jsem si hodně vážím, tady ještě byl jeden dárek a ten tady úplně zmizel od Adriana. Tak tady si vezmeme tady tyhle pozory, tak si dáme ten lepší, to si nevšimněte, tady nás někdo hýte, ale to nevím, nebo, takže takhle rychle vyhrabeme. Takže lidi, já jsem si, že pro dnešní díl je prostě tady půlku dílem povídání o mém shopu, to jako, nebo mi nevá, a potom, potom tady máme jen tak 2 minutky sbírání těch shopů, ale tak to nějak nevá, takže i proč vždycky nakonec tady letím, protože prostě mě to baví, chápete, mě tak baví tady takhle se proletět se, no okej, lidi, doufám, že se vám dnešní video líbilo, klidně můžeš ten like šupnout. Pro ně všechno, jo, můžeš dát ten odběr, protože chtěl bych co nejdřív dát těch 200 odběratů, taky novej konec dnešního videa. Takže mějte se krásně a čus.